Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady nemám novinku, ale docela starý stroj v limitované edici. Festu teď slaví 100 let své existence, tak udělal Domino, což asi jeho nejprodávanější stroj a takový nejikoničtější, a udělali takhle 100letou edici. Takže jiná barva Sistainerů, tady takhle nápis, je to takovýto 3D, takže opravdu pěkný. Když se podíváme takhle zepředu, tak tady je zase letopočet, 100 na T-Locku, tam se to teda za chvilku smaže asi, protože to tam je jenom nějak vytištěný, nevadí. Jdem kouknout dovnitř, vevnitř je kšiltovka, zase takovým jako koženým emblémem Festu 100 let, kablík plugit, asi nejdůležitější věc, co vás zajímá, tak 500 Domino, tohle se nelekejte, to tam jenom kvůli transportu, takový bezpečnostní prvek, a pak už jsou tady náhradní tyhle ty dorazy, úhelníček a klíče na výměnu nástroje, a ještě tady je takhle jeden vzorek rozebíracího svorníku. Bacha na to, není tam ta šablonka a není tam 8 vrták, je tam 5, takže je to opravdu jenom takhle na ukázku, nevytvoříte si ten spoj tím Dominem, musíte si k tomu ještě něco dalšího dokoupit. Takže si ukážeme, na co se dá Domino použít a jak se s ním pracuje. Poprosím tykon truhláře, který mají 20letou praxi a s Dominem dělají od jak živa, tak to radši vypněte, protože já jsem opravdu kutil a budu tady možná říkat věci, které vám jsou jako jasný a daný a bude vám to znát připadat hloupý, ale setkávám se s tím, že opravdu nikdo to Domino vůbec nezná a ani neví moc, jak ho použít, takže na to dělám takový svý amatérský představení. Takže první věc, když prostě chcete spojit, dělám skřínku a potřebuji prostě spojit dva materiály tímhletím způsobem. Takhle, aby to drželo. Mám víc možností, můžu si to navrtat a přišroubovat takhle vrutama, jo, v prostoru. Tam jde o to, že když to navrtáváte, tak vám to může trošku ujet, nebo při tom utahování vám to taky třeba ujede ten šroub. A je to hlavně jako šroubový spoj, takže mám vyzkoušeno, že se to prostě vždycky časem vyvyklá. Jo, není to jako betonový. Takže na toto Domino jde použít. Můžete si samozřejmě koupit ještě nějaké jako šablonky a navrtat si to pomocí těch šablonek, ale s tím Dominem uvidíte, že to je výrazně rychlejší. Tohle je 20 překližka, takže jdem na to. Tak, já si zkontroluju, co mám v Dominu za nástroj. Tak u toho Domina dostáváte takovýhle klíček a tam to funguje tak, že tady, když ho zastrčím a takhle zatáhnu, tak ono se mi to Domino jakoby rozskočí a teď se můžu podívat, jaký tam mám nástroj. Jo, mám tam zrovna 5, s tou zrovna chci dělat, protože chci použít 5x30 kolíčky. Ty vypadají takhle, ty jsou takový jakoby nejběžnější, to vím i podle prodejů, že těchto se prodává nejvíc. A většinou stačí. Ještě dost taky lidi řeší, kolik jich použít třeba na korpus, tak podle mě 4 až 5 bohatě stačí, protože když ten kolíček vemete, tak ho nedokážete zlomit. Takže prostě pevnost luxusní a aby se vám to jako nekroutilo, tak už stačí 2 nebo v podstatě i 1 a už se vám to takhle jako nebude vyklat. Když byste tam dali kulatý kolík, tak musíte použít 2, tady relativně stačí 1. Tak, takže nástroj tam máme. Ještě když bych ten nástroj chtěl vyndat, tak tady z boku takhle zmáčknu, teď mi to tam zaskočilo a normálně povolím. Jo, je tam klasický závit, nemusíte se bát a prostě povolíte rukou ten zbytek. Je tam takový osazení, takže ono nám to tam krásně sedne. Zase s citem dotáhnu, pustím. Tady je sranda, že vlastně Festu už většina ovládacích prvků je světle zelených. Tady tohleto je udělané v barvě tý modrý, aby to asi nelákalo při práci, protože opravdu to používáte jenom, abyste to nezmáčkli omylem při chodu mašiny. Tak, když ji tam chci potom nasunout ten stůl zpátky, tak nejdelší asi varianta je si dát takhle na stůl a najedete takhle na tu první tyč. Jo, ono to je udělané tak, že chytní se nejdřív ta jedna a prostě opatrně dopředu. Teď už mi to tam ještě nedrží, ale
domáčknu a ono se to samo chytí a už mi to drží a už to nikam nevyjíždí. Co se týče olavacích prvků, tak tady je takhle zapnout, tím pustíte motor, tady máte přepínání rozkmitu, tohle je nejpřesnější, to si když tak i ukážem, to je o tom, že když ten kolik tam potom chcete dát, tak se nedá hnout do strany, jo, je prostě napevno. A když to takhle předcvaknu, tak se mi ta škvíra udělá širší a já s tím kolíkem můžu takhle hejbat. Vysvětlím potom, proč to použít. A to poslední, tak to je úplně nejširší, to se dřív používalo, Festool dodával takový kovový držáčky na podlahy venkovní, a aby ta podlaha byla jako trošičku ve vzduchu a aby se tam jako nesrážela voda, ale to už nedodávají, tak na to se používá tohleto. Jinak je to prostě nejširší ten otvor, že tam ten kolík opravdu má vůli velkou. Ještě teď jste si možná všimli, že mi to nejde přepnout. Tak tohleto přepínání je udělané tak, teď mi to nejde ani sem, že se to má přepínat za chodu té mašiny. Zní to šíleně, ale opravdu, že když ji pustíte a přepnete to, tak ono to tam samo skočí. Takže nebojte se, že když vám to nejde, že to není v chodu, tak prostě vrknout mašinou a přepnout. Já to dělám tak vždycky, že ji jako vrknu si, aby se roztočila a přepínám. Další ovládání důležitý je tady z boku a to máte nastavování hloubky toho zanoření. Teď tam mám nastavíno 15, takhle když tam třeba nastavím úplně na doraz těch 28, tak uvidíte, jo, teď už mi to jede na doraz. Zase naopak, když tam hodím jenom 12, tak je to jenom 12 mm. Tady bych třeba apeloval na Festool, že tohleto nastavování už by mohli upgradeovat, aby tady byly třeba krajní polohy 2, abyste si to mohli, je to jako u velkýho prostě, abyste mohli přenastavovat, protože jde o to, že když budu ten kolík dávat takhle do tohohle, takhle tímhletím způsobem do tohohle materiálu, tak tady potřebuji zajet hloubš a tady míň. Jo, tady větší, tady dám třeba, když to je 5x30, tak tady bych dal 10, nebo já nevím, 20, nebo 15 a tady dám, bych to řekl správně, ne, takhle, tady bych dal 10 a sem bych dal 20. Jo, aby se mi ten materiál, prostě abych to tady neprojel skrz. Můžu dát 15 za 15, jo, je to jako jedno, ale v některých případech, když to mám třeba uší, mám to 18, tak je to lepší rozdělovat a do toho jednoho materiálu to dávat hloubš. Tak, to je nastavení tady a pak tady máte další, tak to je, tady povolím tuhle páčku a teď s tímhle tím stolkem můžu jezdit nahoru dolů. Tady si takhle nastavuju sílu materiálu, takže já si tam třeba nastavím zrovna tu 20 a ono mi to takhle doklepne na těch 20. A teď, když tohle mám 20 materiál, takhle to na to položím, tak mi to vlastně krásně lícuje vršek i spodek. Jo, přitáhnete a můžete dominovat. Tak, ten stolek jste se všimli, že je takhle nastavovací, takže tam potom, když byste dělali pod úhlem, to si již tak potom ještě ukážem, tak se to dá nastavit i takhle. Ještě co se týče dorazu, tak tady máte takhle 2 dorazy a funguje to tak, že když jedete z jedné strany, tak se zarazíte takhle a pak když budu dělat ten protikus, tak si ho zarazím na druhou stranu. Ono se tam jako schová, tak se to otevře zase. Máte tady všude takhle vybroušený, naznačený ty rysky. Jo, ještě tady je prostředek a tady máte takhle ty kraje a to samé je tady na té stupnici. S tím se dá potom taky pracovat, že nemusíte jít podle tohohle dorazu, ale můžete jít podle té stupnice. Důležitý je tady odsávání. U toho domina je důležitý prostě vždycky odsávat. Když by vám nevadilo, že to práší pryč, tak to odsávání funguje i jako součást chlazení toho nástroje. Takže prostě ten, kdo neodsává, tak mu odchází nástroje. Dřív jsme se s tím setkávali, že třeba u velkého domina, tak zákazníkovi hořely furt nástroje a pak jsme přišli na to, že to je tím, že on neodsával, ten nástroj se nechladil a prostě bylo to celý všechno špatně. Ještě takový fígl, až s tím budu pracovat, tak to nevím, jestli je jako oficiální věc, ale tady vidíte takový trouhelníčky, jo, profrezovaný. A ty znamenají to, že když v těch trouhelníčkách vidím dřevo, tak si takhle rukou tady nemůžu šáhnout do toho nástroje. Když tam to dřevo není a měl by se tam jako volný prostor, tak člověk musí dávat pozor, protože když tady mám nastavenou tu plnou hloubku a takhle to zmáčknu, ono to jako možná jakhle vidět, tak ono to zasahuje přesně na hranu těch trouhelníků.
Takže když tam vidíte dřevo trojúhelníku, nemůžete si zafrezovat do ruky. Neříkám ji tam strkat, ale prostě je to takhle jako takový bezpečnostní prvek. Když tam to dřevo nevidíte, tak obezřetnost dvakrát větší než normálně. Tak. Takže jdem dominovat. Když budu chtít spojit ty dva prvky takhle a budu tady mít zaradovaně na tu hranu, tak si nemusím relativně nic rýsovat. Počkejte, a já to spojím takhle, ať se mi to líp chytá. No. Takže tady si takhle spojíme, aby nám to tady takhle lícovalo. Tak stačí udělat to, že si to dám takhle. Tak. Tady takhle využiju. Jdeme v téčkový stůl. Tady si teďkon, mám tam tu 20 nastavenou, tady to mám na nejmenší rozkmit a začneme tady a dorazím si to takhle, jo, tady si dám ještě hloubku, bacha, na to jsem zapomněl, takže si tam nastavím těch, dáme tam teda 15 tady a tady si to zarazím takhle od tuhle tu hranu. Nebo ne, na druhou stranu, takhle si to zarazím. O tu zadní. Jo, pardon, ještě jsem zapomněl. Teď, když chci dělat takhle tuhletu hranu, tak se mi to takhle kejve. Což je špatně. Ale festuláci tam kvůli tomu dávejte na ten příložník. Ten se nastaví, ten se použije takhle. Teď si to obojí přitahuju k té spodní desce a tím si to krásně dám v rovině. Teď to takhle nastavíte a už se mi to nebude kejvat. Jo, už to mám tady takhle stabilizovaný. Když tam máte tenhle ten úhelník, tak a tato vzdálenost od té osy k tomuhle dorazu vám přijde moc dlouhá, tak vy si tady takhle můžete vysunout tohle a teď si to zkrátíte, že ten doraz se o tohleto zmenší. Takže tyhle ty dorazy takhle. Je to tady takhle schovaný, jakhle to vysunete, zase to zacoknete zpátky, když to nepotřebujete. Tak, mám tam teda ten nejjemnější rozkmit do strany, všechno nastavený, můžu zapnout. Pěkně vyfrezovali jeden otvor a teď zafrézujeme tady, přepnu si to na ten větší rozkmit. Nebo ne, pardon, teď si to nechám na ten přesnej, ať to vlastně udělám od kraje na ten přesnej. A tady si to zarazím na té druhé straně, zase to tlačím na tady. Tak, nemám druhou část. Teď už jednoduše zarazíte kolík. Takhle jsem to teď otočil jako zrcadlově, aby mi to lícovalo s touhletou stěnou, s tou hranou. Jo, a máte krásně slícováno. Tady a tady. Jo. Takže teď ten spoj je relativně pevný už po tom prvním kolíku. Samozřejmě to chce ještě jeden, ale už to drží. Tam i pozor, když si to sesadíte, ty kolíky jsou slisovaný a přesušený. Takže když si to sesadíte a necháte to přes noc, tak druhý den se vám to blbě bude rozebírat. Takže na to velký pozor. A ještě důležitý, že musíte vždycky tu hranu, že když jsem byl tady, tak jsem jel podle této hrany a když jsem to potom měl takhle, tak jsem zase používal tuhle hranu, jo, aby mi to takhle sedělo. Protože může se vám stát, že když budete mít třeba 18 lamino, tak ten kolík potom tady je ve prostřed, ale tam bude potom k jedné straně. Tak vždycky to musíte povotáčet a levá, pravá, aby vám to sedlo, jo, abyste to neměli, když to teď takhle povotočím, tak zrovna tady to asi sedět bude, protože to je,
Jo, ale nesedí to, přesně 20 to nebyla, tak tady je trošku rantlík. Jo, takže důležitý hlídat si tu venkovní hranu. Tak teď mi to nepůjde už vyndat vůbec. Tak, to byl takhle ten pravouhlej spoj. Teď si ještě ukážeme, když to budu chtít spojit někde na další straně, další hranu. Si dojdu pro nějaký třeštička, jak to rozebral. No, tady vidíte, že to tam prostě drží ty kolíky a nejde to ani pořádně rozebrat. Tak, může se stát, že to chcete spojit ten materiál takhle. A budu tam těch spojů dělat víc. Tak já dělám to, že si vezmu tužku, tady první kolík si udělám na obou stranách na přesno a nechám si ho u kraje. Ale ty ostatní, tak ty už si dělám s menším rozkmitem a udělám si tam takhle čáry. A když s tím budu pracovat, tak sundám tohle. Tak, dám tam ten rozkmit na přesno. Použiju tady ten doraz. Tenhle ten. Tenhle první jsem si udělal na přesno, to samý tady, já mám to takhle, tak použiju tenhle ten a zase to zarazím na druhé straně. Tyhle ty dva budu takhle mixovat a ty ostatní, tak ty už si dám větší rozkmit, takhle, a budu používat tu čáru a tady tu risku. Tady risku u toho domina. Já vím, že se úplně netrefím jako přesně jako na ty dorazy, ale zhruba mi to bude nějak sedět. Tady vidíte, tady mi to jedna díra i třeba ujela, ale ono to nevadí, ono to bude mít menší vůli. Tady taky. A teď, když to takhle spojím, tak tenhle ten krajní, který je napřesno, který je podle těch dorazů, tak ten mi to tady takhle slícuje a ty ostatní, ty už tam mají vůli. A jde o to, že když těch kolíků tam budete mít 5, tak vy byste všechny napřesno těžko udělali, aby vám to šlo potom sesadit. Tak tady právě první si ohlídá tu přesnost a ty další už budou mít menší vůli, aby se vám to líp sesazovalo. Jo, teď když to zaklepnu, tak jsem dělal trošku blbě, protože nemám to úplně přesný, ale to je spíš rukama než mašinou. Jo, ale tak vám to vlastně ten první by vám to měl slícovat a ty ostatní tam už budou trošku volnější. Jo, když to plně a vytáhl bych ten první, sesadím a teď s tím můžete takhle jako i hýbat do strany. Takže může se stát, že to třeba chcete takhle, aby to mělo vůli, tak si tam ten rozkmit můžete nechat automaticky u všech a pak se s tím dá hnout. Jo, ale tohle je další možnost a je fajn, že nemusíte pracovat úplně totálně přesně, protože dá se s tím prostě pohrát, že vám tam potom ta vůle dovolí s tím uhnout. Tak a
ještě si ukážeme jeden takový fígl, nebo není to jako zase žádný zázračná věc, ale občas se na to někdo ptá, když potřebujete udělat takhle třeba policii někde, dejme tomu, pojedu kraj, ať to není to, tak to zřícu a chci tady prostě udělat tu policii v této vejšce. A teď, abyste se to tady nemuseli nějak odměřovat, kde ten kolik budete dělat, tak já udělám to, že vždycky vemu, narýsuju si spodní hranu, takhle si to orýsuju a tady si udělám taky, jako že to je spodní hrana a s tím dominem budu pracovat teď tak, že dám si to takhle a teď použiju to, že tohle byla spodní hrana, tak si to slícuju s touhle spodní hranou. To položím sem na rovný stůl a jak mám vlastně tady spodní hrana tuhle tu plochu, tak to takhle přetočím a zase ji položím na spodní hranu. A teď teda nevím, takhle, jo. Takže to zarazím tady o ten. A teď nebudu používat tohleto, ale používám tu desku toho stolu, jo, jako referenční rovinu. Tady mám, no tak teď jsem to použil přesně obráceně, ten doraz, měl jsem použít ten opačnej, ale to nevadí, ale tady mi to sedí. Jo, tady prostě když ta hrana, tak teď vám to přesně lícuje tam, kde jsem to chtěl mít, až teda na ten levá pravá, to jsem zvoral, to jsem měl použít tohleto, ale jsem taky jenom člověk. Takže, ale nemusel jsem si vyměřovat tuhletu vzdálenost nějak. Tady může být trošku úskalý, že když tady to máte vždycky tu hodnotu danou touhletou vzdáleností od té desky, ale dělám to tak, že když ta polička je třeba silnější, tak když to dávám na té spodní hrany, tak víc materiálu nad policí, tak to mě nikdy nevadí, že ten kolík je prostě k jedné straně, jo? Že prostě ten kolík bude směrem dolů a nad tím víc materiálu, to bych řekl, že nikdy nemůže být na škodu. Tak, takže takhle se dá udělat prostě police nebo nějaká příčka, když potřebujete bez složitého měření. Tak, teď si ještě ukážem rozebírací svorníky. Já jsem si je dal. Že ty s tím malým domenem jdou udělat taky. Tady je jedno úskalí, že pro ten rozebírací spoj musíte mít tyhle dvě věci. Buď si to koupíte takhle v tomhletom celém kufru, kde máte úplně všechny ty spojky. Tady jsou 4 verze, buď tam máte do slepého otvoru, nebo tam máte potom průchozí, do otvoru M5, nebo průměru 5 na Euroshop, nebo ten průchozí taky na kulatou díru. Nejvíce používáte ten první, jo, ten rozebírací, ten si ukážeme, ale jde o to, že potřebujete vždycky tohleto. Nebo mám jednoho zákazníka, který to dokázal udělat horní frézou, ale asi bych to nedělal, protože je to potom hodně složitý to najít tam, jak to má být zafrézovaný a zavrtaný, aby to krásně sedělo a šlo to dobře dotáhnout. Buď v tom kufru, anebo úplně samostatně, anebo to máme takhle v setu. Tyhle ty dvě věci, anebo ještě třetí set je tohle a sada těch kolíků. Tak, takhle, já si to teď vypnu z proudu, protože tam musím přehodit nástroj. Takže teď tam musím dát 8 místo té 5. Ještě takový poznatek ohledně těch nástrojů. Většina lidí si koupí k tomu dominu rovnou takovýhle ten startovací set, kde máte všechny druhy kolíků a máte tam i nástroje. Ty jsou v takovéhle krabičce.
pozor na to, ty nástroje jsou tam takhle tady strčený. Takže pro člověka skoro neviditelný. Každou chvíli se nám stává, že nám prostě někdo volá, že ty nástroje tam nedostal. Dostal, ale vy jsou tady. Jo, je taky trošku nelogický, proč nejsou u toho stroje, ale jsou u těch kolíků. Tak pozor na to. To je jenom takový detail, ale člověk znervózní, když mu to přijde bez nástrojů. Tak. Tak já mám takhle 8. Ještě teda, když už tady ty nástroje mám v ruce, tak pozor, když děláte ze 4x20, tak ten nástroj je kratší a tato stupnice nefunguje. Jo? Musíte si to zohlednit z toho, že ten nástroj je o hodně kratší než ten klasický. A jinak se nemusíte bát, ty kolíky jsou různě široký, podle toho průměru, ale vždycky vám to zohlední ten nástroj. Jo? Prostě když dám 8 nástroj, budu mi tam pasovat 8 kolíky, nemusím na tom dominu nic přenastavovat. Je to automatický, je to zohledněný tím rozměrem toho kolíku, nebo toho nástroje. Další takový poznatek, když s tím budete hodně dlouho dělat, tak tady to bývá teplý. Jo, je to vlastnost, není to na závadu. A ještě jsem teda neřekl, že tyhle ty tyče tak udržovat v čistotě a občas nastříkat nějaký sprej. Koukal jsem na instruktážní video, tak to normálně dělají VDčkem, já bych tam teda dával spíš jako teflon, nebo dávám tam teflonový sprej. Vždycky to stříknu teflonem, namažu, aby to prostě, jo, aby to jelo takhle volně. Tak, než si složit ten spoj, k tomu potřebujete takovýhle kamen, tady červíka, tak, potom je to takovýhle tyčka, takovýhle kamen, a je to takhle a ještě tohle to budu potřebovat. Tak, teď tu není návod, vždycky radši postupuji přesně podle toho návodu. Vidíme, jestli se trefí. Takže takhle je připravený ten svorník. A někam si ho tam umístíme. Třeba takhle. Ještě teda jedna věc. Vždycky je důležitý použít i jeden kolík. Vždycky, když dáváte svorník, tak aspoň jeden kolík tomu dát, protože ten svorník vám nedrží na střih, ale drží vám na tah. A ten dřevěný kolík vám to potom ten materiál drží na střih. Tak, jdeme na to. Já si přece dojdu pro ten návod, protože sám sobě nevěřím. Voilà, návod je na světě. A tady je teda naznačeno, jak se to má smontovat, tam asi člověk chybu neudělá, ale důležitý je tady ty rozměry. Tady takhle se musíte řídit tímhletím. Jo, tady, že to má být 19, to mám tohle dám automaticky, ale tady je důležitý do hloubky 28 a 15. A to X, to si myslím, že člověk taky, tam to není nutný, tam je to v pohodě, tam se to plně jako jednoznačně jede podle mašiny, ale důležitý bude to 15 a 28. Tak. Takže jdeme to zkusit. Takže tady si nastavím, jo, tady mám nastavím 15. Jo, teď musí to do proudu. Nastavím 28,
dorazům. A chtěl jsem to použít takhle. Takže teď pojedu do tohle dorazu. Ještě důležitý, jel jsem na přesno, jo. To je potřeba. A teďkon v té 15, tak tam bude ten kamen takhle strčený. A teď to tam takhle strčím a tím klíčem, jo, tady, tak buď můžete, já nevím, jestli to je 7 nebo 8, anebo takhle tím imbusem a dotáhnout. Když to dotáhnete na krev, pak se podle mě můžete trošičku vrátit. Jo, vždycky, abyste si to dorovnali, tu plošku, protože to musí být ta plocha na to dotažení. Tak a do této strany mi teď bude ten kamen, ale tohle by mi tam strčit šlo, ale tohle to potřebuji dát ze zhora. A to teď vyrobím tak, že zastrčím to takhle do toho, tam je to jednoznačný, povolíte tu packu, dotáhnu a teď mám připravenou tu šablonu na to navrtání. A teď to chce ten vrták a nějaká vrtačka či vrtat. Takže tady mám trošku historie. Tady na tom vrtáku je takový bronzový pouzdro protáčecí a za ním jsou podložky. Je to kvůli tomu, že když si ten vrták necháte přeostřit, tak ta hloubka musí být furt stejná. Tak když se ho nechám přeostřit, tak se potom dá vyndat ta podložka. Jo, aby to nebylo... Aby to bylo furt daný. Tak a teď můžeme vrtat. Tu hloubku mi vlastně určila tady ta deska, jak jsem to přitáhl, takže teď bych neměl udělat nic špatně. Můžu ji odsávat, ale já si myslím, že tady to je zbytečný. No, nebylo to zbytečný. Teď vám vzniknul takovýhle otvor, takže zastrčím, jo, nejdřív ten kamen a pak tam vpálím ten plast. To trošku pomůže. Tak, teď už to takhle můžu spojit. To teda povolím a teď už dotahuju. Zase vidíte, jak se mi to krásně stáhlo. Jo, jak jsem říkal, tak ten střih je špatně, protože jsem tam nedal ten dřevěný kolík. Jo, musím sem dát ještě jeden ten dřevěný kolík, aby se mi to takhle nekroutilo a pak už to bude držet. Ale takhle na rozebrání prostě tohle to drží. A když to chcete povolit, tak povolím decentně a můžu rozebrat. Takže takhle se dělá rozebírací spoj jednoduše. Jo, dotáhnete, máte dotažíno. Takhle to prostě nejde dál. Určitě bych striktně dodržoval ten návod, že když tam začnete vymýšlet nějaký svý rozměry, tak vám to potom nesedne. Já sám jsem to zkoušel u těch velkých a není to dobrý. Ještě co se týče těch malých svorníků, tak Festool to nikdy nereklamuje, ale můžete to udělat i velkým dominem. Pokud máte velký domino, tak se s tím dá taky pracovat. Tam jediný co, tak tady když dáváte 28 do hloubky, tak tam si nastavíte 30, s tím, že vám to tam prostě udělá tady vám to udělá trošku delší, tady jako je zafrezováno trošku hloubš, že by muselo být, ale ničemu to nevadí.
Takže tyhle ty svorníky lze použít i na velký domino. Že 8 nástroj tam jde, takže tam s tím nejsou žádný problémy. Tak, to je asi ohledně toho domina ode mě takhle všechno. Děkuju za pozornost a ještě teda jednou radši řeknu, nejsem truhlář, jsem kutil, takže jsem chtěl naznačit jenom, jak se s tím dá pracovat. Pro úplní amatéry nebo lidi, co to domino nikdy neviděli, nikdy s tím nepracovali, tak jsem se to takhle pokusil přiblížit. Klidně, jestli máte nějaký fígle nebo rady, budu rád, když to napíšete do komentářů. Tím to získá víc jako větší informační hodnotu. No, děkuju za pozornost a mějte se hezky, na shledanou.